Je neděle a to znamená další díl Sondy, kulturně zpravodajského pořadu magazínu CzechMag. Dnes vám povíme, jestli stojí za shlédnutí nový český film Havel, jaká partie přečila očekávání, jak probíhají přípravy na blížící se filmovou školu v Uherském Hradišti. Tak jdeme na to. You All Draw Me Crazy je propojující kulturní a umělecká událost, která slouží jako platforma pro talentované umělce. Tento pátek ve čtvrtém patře obchodního domu Máj v Praze začíná již třetí ročník této akce. V nejvýznamnější české neofunkcionistické stavbě 70. let tak objevíte například malby, fotografie nebo instalace. Kromě vystavených objektů můžete navštívit třeba tetovací pop-upy, filmové projekce nebo autorské čtení poezie. Prostory budou návštěvníkům zpřístupněny až do půlnoci, takže jsou v rámci události naplánované i vystoupení DJs, food trucky a bar. Tak neváhej a přijď, akce potrvá celý víkend. Tenhle pátek a sobotu probíhala v retenční nádrži v pražském Braníku Harmony a Night Vibes Party. Akce začala v pátek večer a pokračovala v sobotu od odpoledních hodin až do následujícího rána. Kromě rezidentních DJs, jako jsou Norman, Jan nebo Alfred Čital, včera zahráli i Morety nebo třeba PSG. Atmosféra vypuštěné nádrže opět udělala svoje a my se těšíme na další ročník. Do kin vstoupil nový český snímek Havel a již od počátku se setkal s protichudnými názory filmových kritiků. Děj se odehrává od 60. let minulého století, kdy byl Václav Havel pouze dramatikem, až do listopadových událostí roku 1989. Životopisné drama je adeptem na úspěšný snímek a už teď se v souvislosti s ním mluví o českých lvech. Opačný názor však zastává filmový kritik Kamil Fila. Ten tvrdí, že je snímek banální, pomáhá si podle něj nejjednoduššími metaforami a jde o školácký referát a o tom, kdo byl Václav Havel, ze kterého se ale nic nedozvíme. Dodává, že je to točený lidma, co nemají intelektuální kapacitu pochopit Havla, proto z něj udělali pohádkovou postavu. S tímto názorem nesouhlasí vdova po bývalém prezidentovi Dagmar Havlová. Přes počáteční rozčarování po zhlédnutí filmu tvrdí, že byla okouzlena skvělými výkony herců i režisérovým rukopisem. Všechno, co prý nemohla prožít a co zná z Vaškova vyprávění, se odehrávalo na plátně. Celý film označuje za plnokrevný příběh. Pokud chcete zjistit, k jaké kritice se přiklaníte vy, zajděte ve středu 5. srpna do Anejského kláštera, kde snímek hrají v letním kině. Letní filmová škola v Uherském Hradišti otevírá své brány již tento pátek, 7. srpna. Dlouho očekávaný festival po dlouhém napínání fanoušku oznámil, že se bude konat, ačkoliv ve zkrácené verzi 6 dnů. Kvůli novým koronavirovým opatřením však musí organizátoři neustále upravovat pravidla festivalu. Nově se tak letos do kinosalů dostanou pouze akreditovaní návštěvníci nebo ti, kdo si vstupenky pořídili předem. Při promítání, kterého se zúčastní nad 100 lidí, nás nebudou ani roušky. Filmoví nadšenci se tento rok mohou těšit na sekci izraelských filmů, novinky z distribuce Asociace českých filmových klubů i ostřílené klasiky němého filmu. A skąd jesteś? Księdzem jestem. To ja przedstawię. Zaprowadzę do proboszcza, ucieszysz. Głomo Wojciech. Ksiądz Tomasz. Myślę, kto mógłby mnie zastąpić. No ale co, msze i wszystko? I nie tylko. Widziałem tablicę ze zdjęciami. Bóg tak chciał. Bóg chciał zabić 7 osób? CzechMag bude přitom a v příštím dílu Sondy se můžete těšit na rozsáhlejší reportáž. Náš fotograf David Stejskal uspořádal ve spolupráci se třemi kurátorkami autorskou výstavu Cesta. V rámci ní zprostředkovává vizuální i sociologické aspekty, které umožňují cítit atmosféru hektické Číny i pestrobarevné Indie v kontrastu s okouzlující panenskou přírodou Himalájí. Prostřednictvím portrétů místních obyvatel David mapuje lidské osudy a odchylky v jejich přístupu k místům, ve kterých žijí. Tvoří tak plnohodnotný dokumentální materiál kulturních střetů a životních cest. Výstava probíhá v galerii tří kurátorek v prvním patře Alty západního křídla Invalidovny až do 16. srpna. To je pro dnešní díl všechno. Chceš-li svoji oblíbenou akci vidět příští neděli v našem pořadu? Napiš nám na mail sonda@checkmag.cz. Nezapomeň sledovat na Facebooku i Instagramu pro další originální obsah v podobě článků, fotek a mnoho dalšího. Tak se mějte fanfárově a naschle příští týden.